My jsme se rozhodli záměr vybudovat lávku přes Labe podpořit. Je to už historie asi 20 let, co je úsilí o vybudování této lávky. Co se týče k tomu, jaký návrh je momentálně předkládán, tak my respektujeme výsledky architektonické soutěže, ve které seděli odborníci. Samozřejmě jsou tady ještě nějaké námitky ohledně ze strany ornitologů, ač teda komisi byl ornitolog, takže určitě posuzoval i tuto stránku. Je možné, že tady jsou ještě určitá úskalí náletu labutí, vzletu labutí a tak dále, takže předpokládám, že toto bude dále ještě v dalších stupních projektové dokumentace respektováno a že se vyjde vstříc. Tak my jsme v minulém volebním období podpořili vyhlášení té soutěže. Bylo to s podmínkou, že budou důsledně respektovány podmínky ochrany přírody. Je to jednak ochrana ornitofauny, jednak ochrana zeleně na březích. S tímto tedy jsme podpořili vyhlášení soutěže. Bohužel tedy v průběhu té soutěže tyto naše podmínky nebyly respektovány, takže v současné době ten vybraný návrh, že bychom podpořili, si nedovedu představit. A domnívám se, že pokud město tento návrh nebo zastupitelstvo tento návrh podpoří, takže se město žene zase do dalších sporů, jako byly s tou starou lávkou nebo s tím původním návrhem lávky před těma 10 lety. Tak já, pokud bych obecně mluvil o lávce u Aldisu, tak si myslím, že je pro město nesmírně přínosná a potřebná. Taky je v našem plánu asi už 20 let. Propojí jednak oblast kolem Aldisu, pokud tam bude stát ještě úřad Československé obchodní banky, tímto ještě vstoupí v daleko větší význam, s centrem města a zároveň s Šimkovými sady, které byly draze rekonstruované. Takže já to vnímám jako návaznost. Šimkovy sady, katastrální úřad, ČSOB, Aldis, centrum města. Nádherný pěší a cyklistický propojení, bezkonfliktní s auty setkávání. Pokud jde o konkrétní projekt, tak já osobně jsem trošku ne úplný přítel architektonických soutěží, která tady byla, která vás potom nutí toho vítěze vlastně angažovat v té vlastní stavbě a v té projektové dokumentaci. Mně se třeba líbil víc ten projekt číslo 3, ale komise rozhodla, jak rozhodla, a je to pro město zavazující. Já si myslím, že by v těch městech neměla rozhodovat komise, jakási složená, měla by jenom doporučit, a to vlastní rozhodnutí by mělo být na městě s ohledem na kvalitu projektu, ale taky třeba i finance. Takže já tady trošku jsem na pochybách, jestli ten projekt, který vybrali, není příliš drahý a jsou tam ještě navíc nějaké rozpory s údajně s povodím Labe o výšce stoleté vody, což by bylo pro mě úplně nepochopitelné, kdyby komise měla vybrat projekt, který nesplňuje požadavek na stoletou vodu. To si neumím představit. Aby nakonec úpravami projektu nevzniklo něco horšího, než se původně umístilo na druhém, třetím nebo čtvrtém místě. Tak za nás zastupitelský klub bych chtěl říct, že chceme udržet urbanistickou osu té lávky. Dohlednout jsme tady na kvalitu, cenu, ale i šetrnost k přírodě. Co se týče toho projektu, tak ten samozřejmě podporujeme a i po konzultaci s odborníky chceme říct, že respektujeme výsledky té architektonické soutěže. Projekt samozřejmě podporujeme, ta lávka tam je potřeba, zavázali jsme se k tomu, ale hlavně pro ten pohyb lidí po městě, pro pohyb cyklistů, pro jejich napojení a komunikaci, v snadnou dostupnost všech objektů v té zóně, uvědomme si, že to je Aldis, uvědomme si, že jsou to sportoviště, jsou to obchodní zóny, je nezbytně nutná. K tomu bodu jako takovému výhrady nemáme, ale máme výhrady k tomu, jakým způsobem zvítězil vítězní návrh a jakým způsobem je zadáváno to řízení. Myslím si, že to zjevíme ve svém hlasování. Lávka přes Labe není podle našeho názoru v této době natolik aktuální, aby město na ní vynakládalo poměrně hodně finančních prostředků. Navíc ten soutěžní projekt, který vyhrál, se o 10 milionů posunul výše, než jsou ostatní. A máme potom výhrady, a to jsme také uvedli při jednáních výboru pro územní plánování a v komisi pro dopravu, že není ideální napojení tohoto mostu na cyklistické komunikace podél Labe a že nebyly dodrženy parametry, které v zadání byly, především z pohledu ochrany životního prostředí a ochrany ptactva.
Labe u Aldisu je dlouhodobě plánovaný záměr města. Je to velmi důležitý prvek z mnoha důvodů. Jednak urbanisticky napojení lokality Aldis, Šimkových sadů a napojení na střed města. Dále to je také velmi důležité v tuto dobu, když se v lokalitě Aldis připravuje investiční akce Československé obchodní banky, která nám může přinést přes 1000 pracovních míst a je to jedna z podmínek obchodní banky v smluvním ujednání mezi ČSOB a městem. Výstavba této lávky byla uspořádána architektonická soutěž a musíme se řídit pravidly této soutěže a zákonem o veřejných zakázkách. Musíme tedy zahájit jednací řízení bez uveřejnění s vítězem této soutěže. Doplňuji, že časový faktor vzhledem k investicím ČSOB je velmi důležitý. Tato lávka by mohla být profinancována nebo spolufinancována z dotačních titulů Evropské unie. Politický klub TOP 09 výstavbu lávky a tento projekt podporuje. Tak musím říct, že lávku přes Labe u Aldisu jsme si přáli už dlouhodobě. Konečně tedy snad dojde k tomu, že ta lávka bude zrealizována. Vracíme se k původnímu návrhu, který tu lávku staví trošku výše a umožní tím pádem podjezdy pro cyklisty pod tou lávkou, čili bude tam docházet k nějakým konfliktním střetům, čili všemi hlasy podpoříme samozřejmě tuto výstavbu.